Dobrý den. Zajímají vás novinky z Hodonína? Pak je právě pro vás určen následující magazín regionální televize TVS. V první reportáži se podíváme do nemocnice. Okolí hlavní brány se totiž proměnilo ve staveniště. Na pacienty hornické nemocnice čeká v těchto dnech komplikace se vstupem a hlavně vjezdem do areálu. Začala dlouho očekávaná oprava kanalizace a s ní i rekonstrukce hlavní nemocniční komunikace. Práce mají trvat 3 měsíce, po tu dobu bude hlavní brána pro všechny zavřena. Přístup do nemocnice je možný pouze ve směru od lázní, dále pak od Purkyňovy ulice vstupem do plicního střediska a boční branou v sousedství autosalonu. Příchozí musí dbát zvýšené pozornosti kvůli zásobování, odvozu odpadu a sanitkám. Touto branou může vjet pouze auto přivážející imobilního pacienta. I to ale musí areál po předání pacienta hned opustit. Parkování v areálu je zakázáno. Pro přímý vstup do budovy nemocnice od Lázní a Purkyňovy ulice je připravena lávka přes opravovanou komunikaci. Trasy pro pěší jsou vyznačeny směrovkami. Město Hodonín připravilo pro seniory a zdravotně postižené slavnostní odpoledne. Příchozí si užili bohatý kulturní program. Téměř 20 akcí připravili hodonínské organizace u příležitosti Dne seniorů a zdravotně postižených. Hlavní událostí bylo společenské odpoledne, které se tradičně konalo v kulturním domě. Návštěvníci si mohli užít bohatého programu. Představili se místní folklorní soubory, klienti Zeleného domu pohody nebo S-centra i děti z mateřských škol. To vše připravili zástupci města jako poděkování nejstarším občanům. Patří obrovské poděkování. Poděkování všem těm organizacím, které se nějakým způsobem zapojili do toho dne. A obecně řečeno, čím by naše město bylo, kdybychom si seniorů nevážili a kdybychom jim aspoň jednou za rok, jednou za čas nějakým způsobem nepoděkovali. Hodonínský svaz důchodců se především snaží dělat vše v duchu hesla, že člověk by nikdy neměl být sám. To je pro život nejstarší generace klíčové. Zajišťujeme pro seniory ve spolupráci s městem nejen možnosti různě kulturního nebo sportovního vyžití, ale zajišťujeme i návštěvy divadel, zájezdy poznávací minimálně 2x za rok v rámci Jihomoravského kraje, pokud je to možné, aby to bylo levnější, že ano. Organizujeme bowlingové a kuželkové turnaje, což jsou sporty, které můžou dělat důchodci i v hodně pokročilém věku. Oslavy Dne seniorů a zdravotně postižených jsou v Hodoníně stále v první polovině. V nejbližších dnech bude možné navštívit například přednášky o zdraví nebo výstavu krojových šátků v knihovně, několik druhů hromadných sportovních cvičení a místní lázně přispějí 2 hudebními večery. Na celý víkend se proměnil areál hodonínského přístaviště v ateliér mladého malíře Petra Přikryla. Ten se netradičním způsobem zapojil do vyhlášené celostátní akce Dny otevřených ateliérů. Dny otevřených ateliérů jsou vždy možnosti pro milovníky umění nahlédnout do procesu vzniku výtvarného díla. Mladý hodonínský malíř Petr Přikryl tyto dny pojímá jako výstavu a nezve návštěvníky domů, ale na zajímavá místa. V minulém roce jsem měl výstavu v lázních. A teď druhým rokem vystavu tady v přístavišti. Přístaviště tak obsadili stojany s jeho malbami a autor byl téměř celou dobu k dispozici pro dotazy těch, které obrazy zaujaly. Mohli si také část jeho práce zkusit. Já jim třeba ukážu, co a jak se maluje a potom si to můžu třeba mít na papír, na to jim to vede toho namaluju a potom si vede toho maluju a se honí, to zkouší já. Jen pro tuto příležitost navíc Petr Přikryl namaloval obří plátna, využil k tomu vyřazené plachty od reklamních banerů, vymaloval na nich prehistorické příšery. Já jsem to pojal aj po domově s kamarádkou, co tady je, tak že uděláme to trochu jináčí, tak jsme se inspirovali trochu Jurským parkem a udělali jsme pro děcka tady dinosaury, jak se u toho můžu třeba vyfotit a poměřat se. Vystavená díla už z přístaviště zmizela, ale ne všechna. V rámci akce doplnil malíř koutek s týpím. Dotvořil k němu indiány, kteří v místě už zůstanou. U umění zůstaneme i v poslední reportáži. Nahlédneme společně do Hodonínské galerie výtvarného umění, kde vystavují mladí výtvarníci z okolí Nového Jičína. Kolektivní výstavu s názvem Akce těla nabízí k vidění do poloviny listopadu Galerie výtvarného umění v Hodoníně. Jde o prezentaci výtvarníků, sochařů, grafiků či malířů z okolí Nového Jičína. Všichni svým vlastním způsobem reagovali na osobnost Antona Koliga, významného expresionisty a rodáka z téhož města.
On byl bravurní malíř aktů, především mužských, a byl to skutečně skvělý expresionista, ale nás inspiruje nikoliv jako svou tvorbou, ale svým jaksi tahem na to kulturní dění, na prosazení se vlastně ve světě. Umělci, kteří se společného projektu účastnili, se přitom nemuseli striktně držet jednotného zadání nebo společného výrazu. V žádném případě. Tady jde o rozvoj osobnosti, tady musí každý se projevit jaksi po svém, čili naprosto respektujeme jejich svobodné vyjadřování. Není náhodou, že vystavující jsou mladí. Většina z nich má společnou nedávnou vzdělávací zkušenost. Výstava je z větší poloviny je sestavena z mladých absolventů středních a vysokých škol uměleckého směru, který prošli vlastně mýma rukama a školením mé ženy. Tím jsme jim dali určitý impuls nebo připravili na uměleckou dráhu a cítíme určitou takovou zase povinnost je představit veřejnosti. Jde o pátou reprízu výstavy. Viděli ji už lidé v Olomouci, ve Žďáru nad Sázavou nebo v Krnově. Projektu se celkem účastnilo 50 umělců. V Hodoníně jsou k vidění díla 30 z nich. Operu Richarda Wagnera Tristan a Isolda v podání souboru New Yorkské metropolitní opery uvidí a uslyší návštěvníci Kina Svět v sobotu 8. října. Přímý přenos začíná v 17.45. Petr Nárožný a Simona Stašová hrají hlavní role v komedii Poslední ze žhavých milenců. Uvidíte ji v sobotu 8. října v 19 hodin v Domě kultury. Úpravy klasických skladeb pro kytaru, lidových písní, šanzonů, keltských skladeb, ale i největší hity zpěvačky uslyšíte na koncertinu Lenky Filipové v neděli 9. října v 19 hodin v Domě kultury. Dnešní magazín z Hodonína je u konce. Děkuji vám za pozornost a těším se zase příště na viděnou.